Zdravím vás, já jsem Xaver a vítám vás u dalšího a i posledního videa tohoto roku. Další přeřek, takže ano, tak. Co chceme vlastně všechno říct, že jo? Zdravím vás, já jsem Xaver a vítám vás u dalšího videa a pravděpodobně i posledního videa tohoto roku. Tohle video chci mít trošku kratší a chtěl bych možná trošku poostřít. Wow. Zdravím vás, já jsem Xaver a vítám vás u posledního videa tohoto roku. A tohle video chci mít takový trošku kratší, zábavnější. Tohle video by jsem chtěl, aby ukázalo trošku, co se děje za tou kamerou, než si vlastně to video vznikne. Jsou tam plno takových vtipných scének, nebo scének, situací, co se stávají úplně náhodile. A chtěl bych vám to ukázat, mít to něco jako je na nově, takový ty silvestrovský zpravodajství, takže tomu taky bych bral takový jako, co se prostě nepovedlo v roce 2018, co mě doprovázelo, jaký lidi se mnou třeba točili jako Olda, Shelly, Kami a další. Takže všechno tomu v tom videu bych sem tak nějak chtěl ukázat, nechtěl bych ho mít extrémně dlouhý. A hlavně bych vám k němu chtěl i poděkovat, že vy mě sledujete, lidi, co mi pomáhají, co mě podporujou. Vám za to strašně moc děkuju. Doufám, že rok 2019 bude o trošku lepší, co se týká YouTube, že budu takový živější, aktivnější na ten YouTube, že budu mít víc času a snad se nám povede ještě lépe. Tak jo, já vám teda děkuju za podporu, za lajky, za odběry hlavně. A teď už jenom užijte si tohle srandovní video. A dneska jsem tady na Fabia YouFestu v Českobudějovickém výstavišti a dneska jsem mi splnil youtuberský sen. Potkal jsem se s Pedrem, popovídali jsme si lehonce a povedlo se mi. Nic, ještě. Ještě hra zapnu. Mají v práci. Se to tak to bude rozebrý. Papírky schovat. Zdravím vás, já jsem Xaver a vítám vás u dalšího týdenního vlogu. A co se stalo, nestalo. Dneska už máme teda. Zdravím vás, já jsem Xaver a vítám vás u dalšího vlogu. Dneska už máme úterý odpoledne. Já jsem včera byl akorát v práci, pak jsem letěl. A telefon taky letěl. Já jsem Xaver a já vás vítám u dalšího videa. A tohle video je takový průkopnický. Možná by mě i zajímalo, jestli by se to uchytilo nebo ne. Protože jsem tak musím žádnou v obliči. A už mám je žere. A tohle on se dám takhle a budu se točit tak jasný. Tak, máme po 7 hodině. Teďka jsme ještě při odchodu potkali Pedra, takže fakt super, super člověk. Moc děkuju teda, že se ne... Tak. Zdravím vás, já jsem Xaver a vítám vás u dalšího videa. Tohle by mělo být takový novější video, protože by se mi strašně líbilo spíš než vlogy, spíš... Zdravím vás, já jsem Xaver. Zdravím vás, já jsem Xaver a jak slyšíte, začínáme stylově, začínám chraptět, jsem nemocný a tím mám útrum jak s videama, tak i s prací. Jsem poslaný domů, jdu si teďka pro antibiotika, takže pěkně do postýlky a s čajíčkem. Tak uvidíme, co nám ještě ten sem týden přinese. Takže... A jak říkám, druhá věc. Mám úplně novej
mám úplně nový kufřík a hned se mi urvalo madlo, urvalo se mi kolečko, což jsem musel hned spravovat za provozu, tady se mi to celý taky ulomilo. Úžasný, co jsem mi koukal, jak se tady začal rozjíždět zip. Takže tenhle ten kufr, kde by ho někdo chtěl pořizovat, tak nepořizujte. Tak jsem pojď, pojď s tím tě. No co robí to? Nevím, já bych potřeboval na levou ruku. No protože asi se to nebyl na sebe ještě něco jiného. Ježiš. Asi ne. Neřeč to prosím tě. Tyve, tak je trošku šoupni. Tak, máme tady blbce roku, Bán se šel koupat v deštníku. S deštníkem! Hřmí, že jo, lidi, hřmí. Takže bude Darwinova cena, jo, říkáš. Takže opravdu jako s deštníkem jít do vody, kde tady nad náma hřmí a prší. Pije pivo, to je frajezina. Je fakt opravdu na hlavičku. To nám zkusí, jo, budeme to natáčet tak třikrát, si myslím, když se nějak sledíme. Svítí mi do ksichtu, mě taky, no. Budeme nějak pomalinku pajdat. Dalším důležitým člověkem pro mě je Kami. Ahoj Kami. Ahoj Xave. Ahoj. A Kamiho jste určitě mohli vidět v nějakým vlogu, třeba když byl 80 let na letiště. Se podívejte, myslím si, že do půl roku bychom to mohli mít hotový. Tak jo. Takže chceš něco ještě nám říct do videa? Nechce. Takže uděláme další. No, tak si sedni si normálně, ať vidím, jak jsi vysoký, jak jsi malej, ošklivej. Přesně takhle, tak. Ne, ještě toto musím schovat. Tak, tak to schovej. To máš. Už nehekej, už to, počítám si sebou já, protože budu na toho zadělat, ty stejný zadělá, ještě se ženom, jsi ženom do počku, aby se neřeklo. Nevím, jestli tam chceš vidět. Víš co? Když si zkouknout, jestli se tam budeš vidět. Tady máš vlogu. Když pak to natoč, tak aby to bylo vidět. Bude až do háje. Zbytečně skoro moc zabíráš jakoby až to v okno. Až jako tu od solní lampy už to bere. Od solní lampy po úplně to konec nábytku, ale máš to. Hele, ne, dobrý. Budou tam vidět hadry moje. Právě, já si myslím, že to jsem dobře tak nastavoval, tak aby to. To je až do háje, to tam bude ten ksik, to až běda. Až běda. Tak pojď ty běda. Ono už to točí, víš, jako nemám nekonečnou baterku. Tady to už se prošoupalo. Asi jo, byť. No, protože jak s tím matlaš? Chud jsem tam. Nebo to nic. No, tady prošoupalí do toho magnetu, si myslím. Jo. Je to na Pikachu. Jsem na díle, že? Jsem zapozný z cizí kamery. Já to nějak nastavím. Nic, řekneš ahoj. Teďka to je úplně o ničem. Teďka to nebude. Budeme točit ještě jednou určitě. Teď se nem přeřekávat, teďka to vyladíme. Tak přikroč. Ahoj, Oldo. Ahoj. Ahoj. Tak. Pojď. Teďka už do toho musíš koukat, že nesmíš se smát. Olda je pro mě důležitý člověk. No pojď, musíš jít, že jo, jdeme, lesem. Olda je pro mě důležitý člověk. No tak co já tam vypadám, tohle bylo na YouTube. Po proskoumání podzemí jsme si dojeli pěkně do Brtnice na Vobě. A nyní jsme u zámku Příseka,
kde se tady i srazili nějaký veterány, tak se tady ještě v rychlosti teda podíváme na nějaký veterány. Po prozkoumání podzemí jsme se teda jeli podívat do prdele. To je jo. Po prozkoumání podzemí se upeču, než to bylo. Nic to si mě nastavuješ. Po prozkoumání podzemí jsme jedli do Brtnice na oběd a nyní jsme u zámku Příseka, kde se tady objevilo plno starých autíček, pěkných klasik, takže my se jdeme podívat na super vozidla. Ale prosím tě. To je strašný, tohle to. Jako tohle vidět, tak uteču. No, tak něco řekni. Nic říkat nebudu.